Každopádně. Tak a vy už mě nevidíte. A už mě zase vidíte. No tak jo, tak jdeme R5, ne? Dobrý den, krásná vestička. Jakhle pojedu jakoby vedle vás. Jo, už vnímáte konečně. Skrzí tohle to. Díky devil. Prosím, no já bych vzal SXO klidně. Jestli to půjde. Tím informace, pan Baker prej unesl Madame Torres. Aktuálně tam volal. Baker? Ano. Aktuálně volal Williams, teda David Sedmičce, kde dával nějaké informace kolem toho, snaží se s ním mluvit. Prosím. Počkejte, já jakoby, ne, nerozumíte, já přemýšlím jakoby, já bych chtěl modulárku jakoby zpátky, no. Nebo to prostě. Já jo. U sebe nemám pár věcí, tak mi vydržte chvilinku. Já nemám klíče od auta. Jo, já vám je dám a já si pro povinnou výbavu, jo. Já nemám povinnou výbavu, kámo, z minulé ještě. Hej, já nevím jako, co to je za proč každý SDčko, který odejde teď, tak jde dělat nelegální činnost, jako? Co to je za trend, jako? Co se stalo? Adam 7 jsem čekla, tak jsem si čekla to na vyslačku. Jo, kom ty 6 check-in. Lincoln 76, 10.30. Žádný lagy. Jak na vás dispatch z důvodu rizikové oblasti. Díky. Dobrý den. Dobrý den, pane Šelby, doporučuji vám se vzít neprůstřelnou vestu z vozidla. Yes. Dobrý den. Dobrý den, pane Šelby. OK, tak je to na vás, jo? A vchody ta budova má kde, no, ve které on jenom je přesně. Tady, tady. A on je, on tady, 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 je v které budově. A máme pak jistit, že tam je. Je to 100%. Dovolíte mu vás, zjistěte to. Depioty, běžte na perimetr. Když tak jde, zjistěte, jak tamhle východ. Proč jdete sem, deputy, máte ty pravda, ty druhý. Já už jsem ho zerval, už jsem ho zerval. Co se stalo? Unos Torres s Bakerem. Já nemám bodykem. Já jsem ve svatu, já jsem dostal vyhazov. No, nebo jako, no to bylo trošičku jinak. Ok, čekáme, až přijde sem kopět, bych mít ani jedno. Jedna dále, jako. Nebudeme za každou cenu bridgeovat všechno a střílete. Pojďme zajistit oblast, být lidi nahoře a tak dále. Jedna, potvrďte kotu. Ježišmarja. Já nevím. Můžu začít se střílet. 22, přesně tak. 76, co se děje? Napostalo 85, 10.32, jedné hlídky. Potřebuju dva lidi, vy dva pojďte se mnou. Vyšte k autu. 76, pokračujeme okolo v rakoviště. Oblíbenější kapitáne. Jak se máme, Fukuči? Dobře se máme. To je dobře. Jak to tady vypadá, status? No tak, status Baker je vevnitř s Madame Torres. To je pěkný, jo. Máte s ním nějakou komunikaci aspoň? Uvu s ním má to přes telefonát. Baker je komandér, nebo si to pletu? Ne, Baker byl deputy dřív. Teď už není, očividně. Za Torres mě se nezaplatí. No já si spíš myslím, že jakoby Torres ho tak vyštve, že on jí pustí sám, ty vole. Reálně, jestli jsme tady potřeba, jakoby. Ať mi dá Torres, než přijedete. Ať mi zavolá Torres nebo něco. Pane komandére. Mhm. Tady asi nejsme potřeba, ne? S tou Hopkins. Nebo máme tady bejt? No, nevím, jak je na tom perimetr. No tam můj PDčka a tamhle šerefová. A je tam, ale Hopkins. Vpravo, tady, no. No já jsem z Hopkins tam. Prosím, ani nezajišťuje perimetr. Teréno, to Pane Šelpe, víte, co byste mohl, prosím vás? Co? Dojel byste mi pro papání, prosím. Dík. Lincoln 76, budu provádět pit manévry, jakmile vyjedeme z města. Mluvíte hrozně potichu. FM ujede. Je lepší? Ty vole, tak byste se hodně to. Jste se hodně, jakoby. No. Jestli to dobře pochopat, tak Madame Torres unesl pan Baker. No. To je hodně špatný, jako když se ještě nepozrodí. Já si myslím, že jakmile tam půjde Sierra, tak Baker bude na zemi jako sebevražda. No, jako podle mě největší blbost unes někoho a pak se jako ještě vříct, kdo to je. No, já si myslím, že určitě, že unesl zrovna to raz, ne? No, výborně, já jsem chtěl bych vlastně. Do únosu přijděte na kanál 2 z důvodu toho, aby jsme jedničku uvolnili. Ty radši momentálně chvíli vyjednáváme ještě. Ten bude na další informace. On tam má vevnitř i tutu. Kterou už onek se. Tu ženu jeho. To nevím, vím, že tam je nějaká žena, nevím, co tam je za no, žena, ne. To jsem ke mně nedostalo ještě. Mikro, je to je ta Fox, ano? Že? Ano, to je ke mně. Ne, já si myslím, že ne, ona je v CPZ. Tak na mě koukáte, pane Shelby. No, líbíte se mi. Tak jo, takže potom do kanceláře dám, jo. Budu tam na vás čekat. Tak jo, super. Tak jo. Jako to je docela úlet, ale tohle celý. No. Jak může... Já bych se... No, mluvte, sorry. Já bych se nedělal, kdyby jsme tam přišli a Baker jakoby už byl dead. No, já bych se... Já u na ní storec, tak udělám sebevraždu, no.
To je totiž podle mě podzemí. A jestli to je ta 1013, co je hlášená tam na tom dispeči, kde je, tak jestli to je takhle velký, no tak to je f***a jak svině. To by bylo hodně velký. Ne. Ne, to je blbost, to by pokračovalo po dálnici. Já vůbec nevím, jak tohle vypadá. Já nevím, že tady... A to není to, ta vepřárna, nebo co to je? Cože? Já nevím, tak já tady jsou někde poblíž vepříci, ne? Vůbec nevím, co tohle je, jako vůbec za areál. Já si myslím, že tohle to není podzemí, jako, že to je jenom budova. No ale to nebude budova, protože tady, to, když to otevřete, no. Tak to jde daleko a jde to dolů, takže to bude něco takové. Aha. Ježiš, tak to bych chcípl. Vajíčko je na mě moc závislý. To jo, tohle spíví? Mhm. Mm. No jako nic moc, tak co. Má přijet ty kobrety, ne? Jo, prejo. Ne, nic, já jdu za Hopkins. Zatím. Zatím. No nevím, no, já mám tady terpek, co mě k netankuju. Mám flash modulárku, ať je to vyšutit a boom, tady zastřelit Baker safe. True, kámo. Já bych tam jmen nalítl, a jestliže Baker zastřelí Torres, tak jako co se stane, že jo, nic moc. Takže si myslím, že pohoda jako. Které budou adekvátní pro obě strany. Tak jo. Víš, co seš tam? U Vuma na starosti ten... Jsem přišel ke konci. ...celou akci, takže s ním. Dobře, pan Marker, takže s panem Vem. OK, v pořádku. Takže nemůžu jít osobně do toho komplexu skrz nebezpečí pana Bakera. No, zvláště nebezpeče. Ne, používám žádný. Zavíráte ty dveře? My nemáme jistotu, že tam není někdo ještě jiný schovaný, že? Okay, dobře, v pořádku, nic se neděje, takže kde mám telefon k panu Bakerovi, abych se dovolal? Pojďte se mnou. Co jste na tom mobilu? Co já tam děláte? Já hledám, jestli to náhodou někdo nestreamuje třeba, jestli nejsi tak blbý. Jo, tak to je úchylný, jo. Co? Samuel Baker, miluji vás. No Torres, nebo vedle bez tracka. Tak to je nechutný, jo. To je? Na Twitteru. Jo, aha, tak už víme. Víte, koho je to prdel? Už víme, kdo tam je s ním. To je Parker, jo. Cože? Fox, tam bude s ním. Myslíte? No tak jestli to Remoj Club nevrátil. To je Dixon. To podle mě je ze srandy. Ash Fox. Nebyla náhodou u SDček Makadem, co někdo takovej? Jo, byla. Jo. To jsem šikanoval. Asi to neustále, no. Jméno, mě jo, tady mám krásné fotky s mojí bývalou kolegyní a s panem Harvem, jak jsou spolu u zdi. Jo, jak se jmenovala? Asher. Jo, tak to nejsem, to nejste první, to ani vypráví. Chcete něco říct? Povídejte. Já jako můžu kýmkoliv, ale víte proč já nejsem se ženama a jsem jenom s mužema ve vztahu? Povídejte. Protože nepochopím nikdy ženskou logiku a nedávám to. Dobře, je. Tak jako, jestli se vám líbí víc chlapy v rámci tady toho... Ne, to ne, mně se líbí oboje, ale se ženou bych nedokázal prostě být. Tak jako může být, jo. To se bude, no. Jako, pro nás ženy je lehčí být se ženou, pro vás chlapy může být lehčí být se chlapem. Právě, taky si myslím. Takže víte co, ty lidi se líp pochopí a je to jednodušší, no. Rozumím. Jako já osobně aktuálně jsem měla třeba včera rande s Koulem. S kým? S Koulem. Znám ho? Ano, na ze sboru. Víte, co mě docela znervozňuje? Ano. Že já mluvím o tom, jak nemůžu být se ženou, protože nechápu jejich logiku a vy vytáhnete brokovnici. Ježiš, pardon. Já jí schovám. Mě docela znervozňuje, no ale tak nevadí. Jo, už se cítím bezpečně v pohodě. Pardon. Ne, v pohodě, nemluvíte se. A děkuji za to auto, já jsem ještě neřídila. Neděkujte, ale pamatujte. No takhle, dobře, tak budu si pamatovat. A mám si pamatovat v moment, kdy vám, pro vás mám jedno nemocnice, že předpokladám. Přesně. Vy mě budete odvážit potom. Pokud se můžu takhle směle ptat, co preferujete přesně jako můžu? Ze strany jako tělesného, či jako vzhledového pudu. Jak to myslíte? Například, co se vám na něm líbí, jako když se podíváte na něj na první pohled. Když je hubenej. Dobře. Já nemám rád takový ty, jako plno lidí má rád BBC, ale to já moc nemusím. Víte, co to je BBC? Jako hodně lidí tady to mluvilo, že to tak jako preferujou tady. Právě no. A to já třeba nemusím, já radši jakoby takový decentní, hubený, vysoký za to. Dobrý zadek? Dobrý zadek, no. Ne nějak extrémně velký, ale může být. Tak jako akorát na zmačknutí. Jo, přesně tak. A prostě, aby se to tam vešlo, no. Tak víte co, já to neřeším vždy, prostě. Dobrý no to jo, ale tak víte co, to prostě. No ale tak do některých to tam zaklouzne a je to v pohodě, že jo. Tak dobře. Jako nejde to vždycky, ale. Tak ono je to pro některé lidi trochu ponižující zase, že? Co? No jako tady ve městě. Jo, jasně, ve městě. Tak. Jasně. Ne, že by se to stalo, jako to, ale ve městě, jasně.
Ne, ne. No jasně, ve městě, no, každopádně. Jako takhle. No. Všechno s mírou. No samozřejmě. Jako. Hlavně se předtím dobře ožrám. Tak ty vlasy, jak necítíte. Jo, jo. Chtěl by potřebovat vaše řídické schopnosti, pojďte sem, pojďte za náma šuvr. Jo, tak jo. Kdyby věděl, o čem se tady bavíme. Jinak bych chtěl říct četíku, že jakoby Rolo se to nestalo úplně takhle, jo, takže abyste to věděli. Kdyby já jako jeli dostat... Dobrý den, jsem tady. Prý mám něco řídit. Tak se tam rozsekají dřív, než tam dojedu. Tím pádem můžeme chytnout po první 10-50. Ale já si myslím, že sama na Baker nepřipustí to, aby řídil pan Shelby, takže to je... Povezu pana Kobrety, jo, či? Ne, Bakera. Ne, to pana ne. Bakera. Ježišmarja. Jsem tady, pane Kobrety. No tak jo, no, tak to bude rychlý. To chcete zabít, nebo? Potřebujeme, ale potřebujeme čas a hlavně potřebujeme, on chce finální verdikt, který mu řeknu, ale s ním mu řeknu, že mu ho nepovezu na letiště, tak zastřelí Madame Torres a to já nemůžu dopustit. Mám jako jediný, co mi napadá fakt, nebo udělat někde nějaký jako přepad a prostě s prominutím ho zastřelit v ale místě. Ale nemůže být v jednom autě s Kobratým. No může, pokud jako neuděláme za fazální chybu, tak by to je to strašný rys. Moje interní vztahy pouze na OnlyFans, děkuji. To, že si sedne dozadu za pana Kobratýho, já jsem vzal tuhle helmu, v pořádku. Tak ze předu a ze zádu jste v háji a z boku je to risk, že trefíte taky Kobratýho. No musíme ze předu, že ho střílet. Pokud mě trefíte, tak já si to s panem Parkerem potom vyřeším, až se uzdravím. A mlčete, přesně. Takhle, jako přijděte s lepším nápadem, jako mi přijde nejlogičtější zkusit tam, udělat jako... ambush a prostě střílet. Ani se neptat prostě, bohužel... Já bych skočil z auta jako a je to moje. Ale počkejte, mimo Bakerovi jsou tam dvě osoby, tam ještě Foxová. Jedno, tak prostě. Děláme dva stejné outfity a potom si pan Kobrety vystoupí z auta, že jo? A dáme mu masku. Nebude fungovat, on bude chtít smluvit s Kobretym. Bude se určitě mluvit, to je nesmysl, potřebujeme lepší plán, to nevíte. Vás zavřem do kufru. No super, tak mě zavřete ještě do toho auta za mnou. Jste normální. No, počkat, to bychom mohli. Reálně Brooks si půjdete do kufru z toho auta. Dobře. Pan Kobrety by musel vyskočit, zpomalit a vyskočit z auta. Tak ať si udělá ten... Počkaj, pěšik, já mám hejnaj na outfit, s tím můžete vyskočit úplně v pohodě. Dobře, můžete mě zaručit, že pan Shelby bude v okolí a zlikviduje to auto, aby nejelo dál? Já ho jakože ho vyramuju. Ano, přesně tak. Jenom pokud se nevyramuju já o kámen, tak jo. To je problém, jako když mu bude držet prostě při palici zbraň, tak jako úplně vyskakovat není dobré. Mám helmu, pane Nixon, mám helmu. No tak při krku vám to bude držet, že to není úplně jako dobrý, když bude... Nebo ledviny, stačí to jedno. No jako prostě on vám namělí zbraň na vás. Nebo mi napadá ještě jedna varianta, co mě jako teď jako docvaklo, co bychom mohli udělat, nafengovat nehodu Shelbyho. Jo, prosím. Slyšíte, my uděláme nehodu, necháme tam přijet třeba hasiče s velkým autem a za to auto si můžeme stoupnout, že jo? No. A jaký lidé, oni tam přijedou, tak budou muset zpomalit, že jo? Tam se tam zatrasí silnice, když... takže Kobrety bude mít v tu chvíli čas možnost vystoupit a my můžeme prostě vyběhnout poza toho auta a zkusit to prostě vyhrát. Že by nevěděl, že... Jo, jasně. A kde prostě se tam má být ta kde mám být ta zatrasa? Nejjednodušší bude na úzkém místě a úzký místo je u Maze Bank Arény. Ne, když tady najedete na dálnici, doleva a na dálnici, tak je tam most, že jo? Velký no nebo tam červen. Teoreticky. Tam když se to skřípne uděláme... úplně ideálně. Já vůbec tam nechápu, jako co se děje třeba. Přesně tak. Vůbec nevím, když no. Když ho chytnem, tak ty by se to mohli udělat. Dobře, v pořádku, tak to tak bereme. Tak já tam v tom případě jdu dělat volavku. No já bych to potřeboval zrekapitulovat, co budu dělat. Za vámi hasiče, budete tam mít prostě nabourat autem, připoutejte se pořádně, nabourejte, necháme tam přijet hasiče a my se schováme za hasičský auto. A ve chvíli, kdy tam přijedou, tak tam prostě bude nehoda, protože nemůže Kobrety vědět, že tam jste. Mm-hmm. A já nabourám jako do čeho? Do svodidel, to je jedno. Do čehokoliv, hlavně zlikvidujte auto. Hlavně nebylo čas mohtu, prosím vás, čeho bylo, bo to by se poslal. No tak ne, na plboxelu. Prostě stačí, když budete zaražený autem ve svodidlech, jenom lehce. Já neumím moc bourat, ale dobrá. Takže můžu volat? Ne, ještě nevydržte. Počkajte, ne. Volám mě někdo, omluvám se, volám mě někdo. To bude Baker, jestli neznáme číslo. Dobře, neznáme číslo. Takže něco, co ti jde 100%. Shelby našel využití. Někdo lepší plán, než je tohleto? Když to zvládnu, dostanu konec zákaz řízení.
A proběru to s panem Parkerem, jo? Výborně, děkuju. Mám jít napřed? No, vy si, oni potřebují splašit hasičů, s kterými to tam nafingujete, že? OK, tak já si už zatím promluvím. Máme tam jít. Jedeme, Hopkins. Dobře. Ne, to tady nechte. A dejte to i na druhou stranu, prosím. Jestli se vyjebu teď, kámo, tak jsem skončil. A to na doživotí prostě, to ti zaručuju. Takže teď se fakt musím soustředit, abych to nenapálil. County 6 na County 1, příjem. County 6, 1047 pro helmu a nějakou výzbroj, abych se nezranil. Form, připravte se s tím asiče, ať tam dovezou třeba dvě části techniky, jak máme zase se klít. 104 Apostol. Ticho. Je most směrem přes řeku do Kák, takový ten červený. Pozitivní. Tak, já si jedu pro helmu a potom se tam musíme vybourat. Dobře. Jedete se mnou, ne? Já se. Můžu, tak jo. Tak jo, já, tak si vem to taky helmu. Vezmeme tuhle tu. Yes, kámo. Beru si helmu 234. Čete, představuji vám obrněného Markuse Shelby, jo. Tak šup, čekám na vás. Rajíčka. Dobrý den. Jak se máte, šéfe? Jo, jde to. Kde máte helmu a SPZ-ku? SPZ-ku mám, šéfe. Jo, tak to jo. A co helma? Helma, no tak to úplně jakoby nefitu, že jo, helmu. To ještě ta helma. A ještě ta maska, no. Tak aby mi nelítali mochy do huby, víte jak. Jsou výmluvy. Tak já jdu, tak nás chvále. Mějte se. County 6, jdeme udělat tu 1050. 914 je ten postal, že? Ano. 914, tak je tam ten most. County 6 na County 1. Aktuálně 10.13, rukojmí down, suspecti down, 10.52 na místo okamžitě. Aha, dejte mi tam GPSku. Co se stalo, kámo? Je tam. Je tam? Dej mi 10, aktuálně na místo potřebuje minimálně 4 medibagy. Tak to jim asi úplně nevyšel ten plán. Co ano. To je, co se stalo? WTF? Koda. Oh, pana Maria. Trash rape, co? To posralená, nebo co se stalo? Tak to počkej, tak to zjistíme. To mě zajímá docela. Prdele! Já nevím, kdo co říkal, ale poměrně dobře řídíte. Já řídím dobře. Nejspíš CK Torres. Yes! Dobrý den. Dobrý den. Status, co se stalo? Byla tady střelba, všichni suspekti, Torres down. No ale jako od koho byla střelba? No to netuším, já jsem byl zrovna no, slyšel no, se střelbu. No. Já jsem šel, tak už. No každopádně váš čas plánu už... Mi na ty rány, na okamžitě. No to jsem pochopil, když jsem slyšel dál. Tak má střelný zranění. Ten Volker to nechápu, co se právě říkaj stalo. To co tam je? Ale hlavně, ať pomůžu Madame Torres, pro boha. Pane Kobrety, povídejte, co se tady stalo? Já vůbec nevím, jako já jsem mluvil s panem Bakerem a z ničeho nic, on začal střílet a začal říkat, že nikdy se nevezme. On začal střílet. Začal říkat, nikdy se nevezmeme a něco takového a to asi mluvil na tu madam vedle a říkám, co se stalo jako. Třeba mluvil na vás, pane Kobrety, co vy víte? Pane Shelby, neměl zavřete tu svou chlebárnu a táhněte. Dobrá. Bylo pěkný, to bylo hrozný. Ale kdybyste chtěl, pane Kobrety, tak víte, telefonní čísla mě máte. Pane Shelby? Odstupte ode mě a nepřiblížujte se ke mně na 2 metry. Pane Shelby, mám takový pocit. Že pane Kobrety nemá zájem. Že nemá vkus. Pane Volker. Ne, já znám takové to muže. To jsou prostě hrajou nedostupný, víte? To tak. Ale přitom ví, co jde. Kápu, jak to vysvětlí, pane Volker, to je šílené, co se stalo. Já jsem prostě mluvil klidně, aby se nejevil známky agresečí. Vozidlo už bylo připravené, už se tady připravovalo, už bylo připravené pro něho, že jenom nastoupil a se prostě rozhodne střílet, je. Jste prostě, já nevím, vy nejste profesionál. Nebojte, pane Nixon, příště pro pana Kobretyho vezmu je kytičku. Nějakej tulipán pěkně. Pan Samuel Baker, prosím pěkně. A vedle něho by měl být, mě spíš měla být Madame Fox. ADčko, rychle, zdravotníci, ADčko. Šerifové, běžte to přikázat. Dělejte, onem. Hýbte se! Už tam běžele. Šli. To znamená, že se máte hýbat, nevím, že máte tady jak tvrdé i. No já jsem tam rozposílal, že jo. A ta s těma oranžovými vlasama jde kde, jakože na procházku trát huby? Ať se okamžitě pohne tu prdelí. Ale šup, jedu na ty nohy trošičku, ty lidi tam umírají. Pane Volko, viděl jste to, ona si vykračovala. Šup to ADčko, jedu Hopkins. Kde je to ADčko? Kde je ta? No, nemůžu ho najít. Ježiši Kriste, to jsme tam poslali člověka, který nejde ani vlastní rozum. Kde je to ADčko? Už ho nesete? Jo, už ho nesem. Takže pan Samuel Baker, státní složka, která bývala státní složka tady ze Madame Torres.
člen LSSD a bývalý člen LSPD. To jste si nemohl někdo všimnout, že ten člověk je blázen? No, on jako tak, se tak ne. Takže mu rup... No, jakoby takhle. Já se k tomu nebudu vyjadřovat, protože je to interní záležitost, prosím, ale... Prosím vás, nám tam asi unesli kolegou Nuka do obchodu, což tu stojíme. Lafitu? No, do výčopu. Respondujte, respondujte, rychle, nechci další ztratit člověka, no. Respondujte, a to, spustil se panek nebo něco aspoň? Okej, tak já to jdu, známe, standby. Pane Kobrety? Ano? Omlouvám se, že ruším, ale ten únos už není únos. Co to je za únos? Můžu vás uklidnit. Mám pro vás jednu dobrou a jednu špatnou zprávu tady. Dobrou, začneme prosím jinak. První dobrou, není to únos. Fajn, špatnou. Je to Officer Down. Ježiši Kriste! Cože? Já nemyslím jako už vážně. Pane Šelby, vy jste si dneska řekl, že budete jako říkat jenom špatné zprávy, nebo jste si řekl, že dneska máte... Ale vy jste chtěl tu špatnou, já jsem vám řekl Šelby, první tu dobrou. Prosím vás mluvit. Já s vámi nebudu komunikovat, pane Kobrety. Dobrá, pane Šelby, jak jsme na tom? Jaké jsou ztráty, jaké jsou situace? No, jedna osoba je mrtvá, dvě se resuscitujou. Které se resuscitujou, prosím, pane Šelby, mluvte srozumitelně. Torres a ještě ta Fox. Dobře, jak jsme na tom? Nakopneme pana Madame Torres? No to já nevím, ale musíme věřím počkat, to, že ano. Dopadne, čekáme, či stabilizují perimetr, připravené na to, kdy bude vycházet ambulancia, tak okamžitě otvoria, normálně otvoria ten priestor, aby ambulancia se mohla čo nejrychlejší dostavit na IMSK. Paramedic, máte ještě tak přistavenou tady sanitku, jo? Takže jakmile bude Torres připravená k přepravě, tak ji můžete připravit. Pane Parker, prosím vás, můžu se zeptat, kdo je to tady s tím Kobretem? Že se tady dává jakoby na zásahu rozkazy a chtěj? Nechápu absolutně. Já jsem tady. Prosím. Jsem tady. Šátku perimetru, jo, okay. Momentálně bude. Úle, tady jsem. No, povídejte. No jakoby, co tady, kde je to ten od toho Kobrety, jo? Asi ten meslem, pokud se naplatí. Není to žádný ten komisař, ale ne, co? Ne, i kdyby to byl komisař, tak jo, rozhoduje o celý akci, může rozhodovat pouze Uwe, kterýho musím dát valení akci. Jo, dobrý, dobrý. Ok, takže Uwe to řeší všechno, je to na něm musím jo, dělat. Ok, dobrý. Ach jo, proč, Bakere, či Madame Fox, proč si toto zavedl dalšího člověka, nemohl jsi to prostě udělat sám, nemohl jsi, když už děláš takovou zlou věc. Já myslel, že je to ten komisař. Pane Kobrety, stejně vás neslyší. To je úplně jedno. Dejte pryč. Dejte pryč. Dejte pryč, pane Kobrety. Nezvládám to. Jsem zasahoval, kdy vás odvede do kamionu. Ok, všichni běžte odsud pryč, zůstane tady jenom pouze UV. Zbytek na perimetry, zajistěte perimetry UV. Je to celý vás všechno. Dobře, Al Fox a Baker. No nečekala jsem, že skončí tenhle našek. No, já jsem to říkal, že jako to, tak to Torres zachrání, doufejme v to, no. A ona byla nahozená, ale jako... mě to myslí tlak, takže spadlo mě někde tekla. Vy mluvíte zase potichu. Už zás? Nevím, kde hrbu. No to je bomba. Jo, dobře. Ale zase bych to nepřeháněl, jo, úplně. Už neřídíš, já nevím, no, jestli... Ne, hele, nebudeme to uspěchávat, potom už zavoláme a zjistíme, jestli nás nechá už řídit nebo ne. A jestli jo, tak já budu spokojený. Ale jako jako lehce o tom pochybuju, jo, neříkám nic, ale na druhou stranu, třeba se to povede. A nic, jako fakt, že jo. Přiznám, že jsem čekal, že jsem vysekám se s tou. Díky moc. Zač. Mějte se krásně, kins a vždycky jsme tak ne. Yes, kam ty 6, 10, 7. Každopádně, četíku, rád jsem vás dneska viděl, budu rád, když čeknete moje ostatní sociální sítě a dáte mi follow na IG. A tak, každopádně budu se těšit zase na příští streamec a mějte se krásně, četíku,